Originální den her uspořádala Rychnovská základní škola Masarykova. Byl to zároveň takový neoficiální den otevřených dveří. Na hodiny se mohli přijít podívat rodiče. Viděli, jak vypadá taková běžná angličtina, fyzika nebo v tomto případě chemie. Vzniká nám tam nějaký plyn. A teď my se musíte přesvědčit, že ten plyn, co nám tam vzniká, je skutečně kyslík. Celá škola dneska učila bez rozvrhu, to znamená podle speciálního vlastně rozpisu v takových blocích a užívali jsme si společně učitelé i žáci. Učitelé program těchto ukázkových hodin samozřejmě zhutnili. Předvedli hlavně to, jak se do výuky zapojují celé třídy. Důležité je, aby školáci stále pracovali, nejlépe formou her a soutěží. Dá se říci, že to byla celkem běžná ukázka toho, jak se snažíme hodiny angličtiny dělat. Je pravda, že v běžné hodině není třeba tolik hravých aktivit za sebou, je to třeba proložené i prací s učebnicí, kterou jsme tady neprezentovali, ale i ty učebnice, se kterými na naší škole pracujeme, tak si myslím, že poměrně dobře uspokojují takovou tu zvědavost dnešních dětí a to, aby je to s těmi knížkami bavilo. Součástí netradičního dne bylo i testování dětí sdružením Menza. Velká většina prospěla na výbornou a někteří dokonce mohou rovnou do Menzy vstoupit.